Tak, zdravím vás u dalšího videa s pyrotechnikou a dneska to bude unboxing pyrotechniky už na rok 2015-2016 na Silvestra. První část. Je to takový malinký balíček, poměrně. Jsou tam pouze explozivní efekty, nestálo to moc. Jdeme na něho. Je dobře zabalené, to rozbalování chvilku asi bude trvat. Ale... ale už se na ně pouštíme. Rozděláte a tady tu krabici. A samotnou. Tak. No, už se můžeme pustit do obsahu. Zmínková folie. Tady to máme. Jsou tam pouze explozivní efekty. Mezi tím je teda pár novinek, které mám poprvé, takže začneme zlehka. A to dvěma krabicema klasických škrtacích pirátů od Kláska. Vždycky se hodí na zapalování sluníček a podobných věcí a tak dále. Takže takto. Dále tady máme jen tak z recese 50 kusů pirátů od Panty. Dále tady petardy a patch warrior, ty samé co jsme měli loni. A pak tu máme várku trojkových petard a to jsou jednak petardy Viper 1. Zablesklá petarda. Má to tři gramy, jedna petarda. Tak, tady faktura, to mě zajímá. Dále tady máme od firmy Privatex Pyro ze Slovenska petardy Dragon Boom to jsou. Ty mají kategorie 3, už jenom tak to nevidím, asi budeme mít 4 gramy, pokud se nepletu. A na závěr tady máme klasiku Doom Boom, známe z předloňska, oni se nekupoval, 5 gramů složí, jedna petarda, pak šlupka, takže takhle. Takže to je jenom pár explozivních efektů. První část. V druhé části budu objednávat asi Spyro SR, protože tam mají další věci, které budu mít taky poprvé, jako Zenga, Danger C5, Mega Dynamit, FP3 Mini a podobně. A to bude asi v srpnu. Další unboxing.